pán, 6 účastníků, tedy na dosťové dráze, čeká je 3200 metrů a v tuto chvíli první překážka kurzu, respektive první proutěná překážka na oválu Labote, dále Uran, Cecil, Wolfmaster, Northern Fighter a Tankerville. Zatím velmi vlažné tempo, vypadá to, že se nikomu příliš nechce udávat tempo dnešního úvodního dostihu. Labote z dostihu stáje Ponytrans zatím na první pozici v sedle s žokem Martinem Cagánem, Dominika Baranová v sedle Urana na druhém místě, na třetí pozici Wolfmaster s žokem Petrem Tumou, současně s Northern Fighterem s žokem Lukášem Matuským, za nimi těsně následuje Cecil s Lenkou Neprašovou a pole uzavírá Tankerville s amatérem Janem Ilíkem. Proutěné překážky na protilehlé rovince v tom prvním okruhu, koně celkem budou překonávat překážky ve dvou okruzích s tím, že mají za sebou část cílové rovinky na úvod tohoto dostihu. V tuto chvíli druhá proutěná překážka na protilehlé rovince, ještě do třetice proutěná překážka na protilehlé rovině. Zatím v čele dostihu v tuto chvíli je Wolfmaster, Uran na druhém místě, na třetí pozici se propracoval Tankerville, následuje potom Northern Fighter, Labote se propadá na předposlední pozici, Cecil pole uzavírá, vypadá to, že tempo je v tuto chvíli mírně rychlejší než v úvodu dostihu, koně nám budou poprvé v tomto dostihu bíhat do prostoru cílové rovinky, mají před sebou zhruba ještě 1800 metrů a v čele dostihu je Wolfmaster ze stáje Jazam s žokem Petrem Tumou, následován dvojicí Uran a Tankerville, mezi nimi Northern Fighter. Druhá proutěná překážka v prostoru cílové rovinky v tom prvním okruhu. A koně mají za sebou zhruba 1500 metrů z dostihu, před sebou tedy ještě 1700 metrů. Koně po druhé v tomto dostihu proběhly prostorem cíle před cílou podkovou. Na první pozici Wolfmaster, dále Uran, Northern Fighter, Tankerville, na čtvrté pozici Cecil, Labote. V tuto chvíli pole uzavírá, koně máme tedy v tom závěrečném okruhu na vedoucí pozici Wolfmaster s žokem Petrem Tumou v barvách do své stáje Jazam, má náskok zhruba dvou délek před Uranem. Northern Fighter je tam a ještě tam i Tankerville, dále potom Cecil a Labote a v tuto chvíli podstatně rychlejší tempo, než jsme viděli v tom prvním okruhu a Northern Fighter se v tuto chvíli dostává zhruba na dvě délky odstupu od vedoucího koně, kterým je stále Wolfmaster, Northern Fighter, Uran, Tankerville a Cecil. Labote už ztrácí v době, kdy koně jdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinkou, kde je budou čekat ještě poslední dvě proutěné překážky. Wolfmaster, Northern Fighter, Uran, Cecil, Tankerville na páté pozici a na šesté Labote. Za malý okamžik koně uvidíme vbíhat do prostoru cílové rovinky a Northern Fighter se v druhou stopou dostává na úroveň vedoucího Wolfmastera a ještě se nevzdává Uran a Cecil. Kdo to z této čtveřice bude? Předposlední proutěná překážka na začátku cílové rovinky. Wolfmaster a Northern Fighter téměř současně překonali předposlední překážku. Poslední proutěná překážka zhruba 200 metrů do cíle. Northern Fighter a Wolfmaster bojí o vítězství v úvodním dostihu společnosti Art of Finance a nakonec to bude Wolfmaster s žokem Petrem Tumou, který reagoval na pobídku a Wolfmaster první, na druhém místě Northern Fighter, třetí Uran, na čtvrté pozici probíhá cílem Cecil, na páté potom Labote a na poslední pozici potom Tankerville.